Ještě než mě v komentářích začnete bombardovat kvůli názvu, který jsem tomuhle tomu videu dal, tak mě nechte vysvětlit, že je to přesně ten důvod, abyste na to klikli. Já ten film nepovažuji za odpad, ale je to zdaleka můj nejméně oblíbený Harry Potter film a v dnešním videu se vám pokusím vysvětlit proč a jsem zvědavý, jestli se mnou budete souhlasit nebo jestli se v komentářích vytvoří nějaká dobrá diskuze, která bude mít smysl. Doufám, že tohleto video vás donutí dát šanci knize, pokud jste ji nečetli nebo neslyšeli. Obzvlášť, pokud vám tento film přijde jako nejlepší z celé série. Po přečtení knihy je dost možné, že změníte názor, protože v adaptování knížky se tenhle ten film vedl úplně příšerně. Myslím, že hlavní důvod, proč tento film moc nemusím, a utvrdilo mě to, i když jsem si dělal research pro tohleto video, je jeho režisér, Mike Newell. V Behind the Scenes je vidět, že dokáže s herci skvěle pracovat, dostat je do role a tak podobně, tomu upřít nemůžu a ani náhodou nechci. Největší problém Mikea byla samotná knížka. V nejednom rozhovoru si stěžoval na její délku. I read it and the book is vast. It's a great big sort of house brick sized thing. Už jen to mi připadá jako důvod, proč Mike nebyl správná volba jako režisér tohoto filmu. Ve srovnání třeba s Chrisem Columbusem, který sice adaptoval kratší knížky, to ano, ale mělo to těžší v tom, že režíroval první a druhý film. Hlavně ten první. U toho to bylo tak, že si knihu přečetl, sám napsal scénář a s tím až šel za Warner Brothers potažmu za autorkou. Režisér čtvrtého filmu myslím, že knížku snad ani nedočetl. To zjistil Alfonso Cuarón, který režíroval předešlý, velmi povedený film Vězeň z Azkabanu a chtěl, aby se Mike podíval alespoň na 40 minut jeho filmu, aby porozuměl, o čem zhruba série je. Jelikož si nebyl jistý, zda Newell předešlé filmy vůbec viděl. Potom, co se na 40 minut Vězně z Azkabanu podíval, byl Newell naštvaný, protože chtěl udělat film velmi temný, ale zjistil, že už takový film udělal jeho předchůdce a tak film musel změnit. I'm gonna make it really sort of dark and creepy and whatnot, and then I went to his cutting room and they showed me this dark and creepy world that he had made, and so I had nothing to do. What was I gonna do? I had to reinvent the wheel. To je přeci něco, co od režiséra v sérii fakt jako nechcete. Nechcete, aby soupeřil s jeho předchůdci. Chcete, aby s nimi spíše spolupracoval. Čehož jsme se od Mikea bohužel nedočkali. Newell se snažil tedy film udělat o něco vtipnější, ale i tak mi osobně daleko víc seděl humor ve třetím filmu, protože mi přišel až na výjimky o dost lépe zasazen. Režisér jednal tak, jako kdyby viděl všechno nejlépe, přičemž je vidět, že o sérii neví zhola nic. Chtěl třeba vypálit celý zapovězený les a strašně se divil, když na něj tým tvůrců koukal jako na blázna. Samozřejmě, že na něj koukal jako na idiota. Zapovězený les je nedílná a důležitá část pro celou sérii. Povím vám, co mě na čtvrté knize bavilo nejvíc. Jednoduše jsou to otázky a odpovědi, které v knize jsou. Například, co se stalo s Bertou Jorkincovou? Kdo vykouzlil znamení zla na mistrovství světa ve Fanfrpálu? Kdo dal Harryho jméno do ohnivého poháru? Jak Rita Holoubková odposlouchává pro své rozhovory? Byl Barty Skrk junior opravdu vinen? S kým si dopisují Fred a George? A kdo zabil Redlovi? Ve filmu skoro všechny tyto otázky nejsou, buď se do filmu nedostaly, anebo jsou hned prozrazeny. Jediné, co zůstalo, je otázka, kdo hodil Harryho jméno do ohnivého poháru. Hned v první scéně vidíme Barty Skrka juniora. V knize tam však vůbec nebyl vidět, šlo jen o Voldemorta a Červíčka. Pak tuto stejnou osobu vidíme vykouzlit znamení zla na mistrovství světa. Později se ve filmu dozvíme, že mladého Skrka zavřeli do Azkabanu. V knize nám řeknou i, že zemřel, ale ve filmu víme, že to není pravda, což právě kazí ten pocit napětí a otázek, na které chceme znát odpověď. Popravdě by asi stačilo, kdyby byla nějak upravená ta scéna z toho soudu v myslánce, do který Harry spadne. Nakonec ze sedmi hlavních otázek, které knihu definují, nám ve filmu zbyla jen jedna jediná, a to, kdo hodil Harryho jméno do poháru. Kterou však musím říct udělali velmi slušně, obzvlášť ta zmínka o hřbitovu. A co další? Byli na hřbitově další? No, dojem, že o hřbitově jsem nemluvil, pane profesore. Nicméně, taky vás tak vytáčí to, co Skrk junior pořád dělá s jazykem. Prostě, proč to tam je? Je to strašně divný, nesmyslný a navíc ho díky tomu ve filmu pozná jeho otec, což samozřejmě také v knize nebylo.
Mohli jsme vidět, jak se Harry s Krumem setkají s Barty Skrkem seniorem, který je vyčerpaný a mluví tak trochu z cesty, ale říká, že selhal a že nutně potřebuje mluvit s Albusem Brumbálem. Ale ne, film raději přidá nesmyslně dlouhý první úkol turnaje, kde Harry několikrát málem umře a nikdo s tím nic nedělá, všichni prostě jenom sedí na tribuně a čumí. V knize byl drak omezen pouze na arénu, ne že si lítal kde chtěl a navíc se ještě zřítil na školní pozemky. Co jako je s tím drakem? Je mrtvej nebo rozkládá se tam a tvoří skvěle dračí hnojivo nebo něco takového? Prostě spousta otázek, nula odpovědí a nula smyslu. Kdyby to udělali tak, že Harry chvíli zápol s drakem v tom smyslu, že se snažil nezemřít, zavolal svůj kulový blesk a chvíli na to se zmocnil vejce, bylo by to super a zbylo by několik dalších minut pro obsah z knihy, který se nevešel, jako třeba scéna s Bartym Skrkem, o které jsem mluvil před chvílí. A to buďme rádi, že nenechal opravdu spálit zapovězený les. Režisér také řekl, že byl ve střižně nemilosrdný, což i chápu, ta knížka byla daleko delší než první tři a nevyčítá mu, že do filmu nedal Ludo Pitlouna, Vinky, Spožus a tak podobně. Jsou to aspekty, které ve filmu doopravdy nepotřebujeme. Ale i s tím, co do filmu dal, většinou naložil strašně bídně. Třeba ze začátku nás film nahypuje na fanfarpálový zápas Irska a Bulharska a když už k tomu má dojít, tak bum, střih a je po zápase. To jsme nemohli vidět třeba aspoň jeden gól nebo tak něco? Už jsem chtěl tohleto video ukončit, když jsem jej sepisoval, pak mi ale došlo, jak moc mě včera vytáčel Brumbál, když jsem kvůli tomuhletomu videu na film znovu koukal. Brumbál celý film působí naštvaně, pořád křičí a prostě absolutně nesedí s charakterem Brumbála z knížky. Neviním za to tolik Michaela Gambona, protože ten se mi ve většině ostatních filmů, kde Brumbála hrál, líbil. Navíc to měl dost těžký, protože přebíral roli až ve třetím filmu po zesnulém Richardu Harrisovi. Myslím si, že vyobrazení Brumbála ve čtvrtém filmu má zase na svědomí režisér Mike Newell. A přitom v knize je klidný, milý, vždy zdvořilý a na konci právě můžeme vidět ten obrovský obrat a rozdíl, když se píše, že Harry poprvé pochopil, proč se Voldemort Brumbála vždy bál, když vtrhl do místnosti, kde byl si ještě proměněným Skrkem juniorem. Nemůžu si ještě odpustit vám tady přehrát tuhletu slavnou scénku. Did you put your name into the goblet of fire, Harry? Dumbledore asked. Calmly. Harry! I protest! Harry, you put your name in a goblet of fire! Yes. No, a abychom nekončili negativně. Velmi se mi líbilo, jak film zpracoval druhý úkol a na tu dobu byly speciální efekty pod vodou velmi dobře udělané a líbilo se mi, že třeba Dobbyho moment ohledně žaberníku dali právě Nevillovi. A scéna ze hřbitova s Voldemortovým návratem byla hodně dobře udělaná. Asi by se našlo i víc důvodu, proč tenhle ten film nemusím, ale abych to shrnul. Mike Newell nebyl prostě dobrá volba pro tento film. Kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby ještě na jeden film zůstal režisér třetího filmu Alfonso Cuarón. Tak tohle byly důvody, proč mi Ohnivý pohár přijde jako nejslabší Harry Potter film. Já doufám, že se vám video líbilo, dejte mi vědět do komentářů, co si myslíte. Pokud ještě neodebíráte, určitě odebírejte, je to teďka důležitý. Hoďte zvoneček, pokud ještě nemáte, like na video, sdílejte všechno možné, sledujte mě na sociálních sítích. Tohle je ode mě pro dnešní video opravdu všechno, já s vámi loučím a někdy u dalšího videa zase. Čau.